Sibirský husky. Někdy modrouký, někdy není modrouký. 4-4, tak. A teď to bude něco. Co se jo? Co se jí líbilo, vy? Jitka, vytáhne Excalibur. 6, 7, 3, 4. Nixon. Tereska. Co? Největší počet bodů, 18 z 20. Honza Machej. Tereska Vočková. A je to jediná holka z celých Bradaví. Gratuluju, Kubo. Oni byli kouzelní oba dva a já jsem první den nevěděla, že vlastně patří k sobě a už jsem si říkala, ježiš, ty jsou úplně bezvadní kravatky. A největší lovíč Voldemorta je náš Ondra. Naprosto stejnými body skončil Nebelvír a Zmiozel! Pavlu Mareckému za nejoblíbenějšího profesora v Bradavicích! Tak příštím rokem doufajme. Páš, se dím, že ty jsi z teda srouží králíků. Ano, ano, kolem Silverada, jo? Řekl. Partu ještě Silverada. Ano, jo. Patřík, tak... To si tu nejde. Jak dlouho chce na porážku? Jak dlouho chce na porážku? A malá tam je, dívejte, už vidí. To je ta stěnculíka. Jo, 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 jo. Jste starý Miku, tady už chtěl jedno, jo? Co to má za srojdu? Co to pověříme? Já si nepěla to v mobilem. On to je. Jo, on se mi oblížil. Já vám přeju krásné prázdniny. Uvidím za všecky. OK? OK! Čau! Čau! Míšo, čau! Ahoj, ahoj! Ano, každý rok je Harry Potter Piráti, pak prstenu, Hobbit.
asi nezvládneš. Asi nezvládneš. Málo mám blbost, je tam jiný týden. Jdi se nahoru, ty má. Pojďte tady, protože tamhle je náš dělat. Vyhni, Elizabet! Takže Elizabet si vybojila Bayera Šimona. Elizabet, pasujte na odrbáře mojí kajuty. Kaš! Co to bude, jo? Kolik, že jo, ty? Tak ty budeš čtvrtým topičem na mém parníku. Na škrabku, můžete používat na škrabání brambor. Ale taková krása dáma. Pánové, nemáte někdo zájem? Já vám ji totiž nedám. Dáme, já zbírám. U pohodkových nemají na holítka nebo co? To tam v džungli rádu lepšího píči, nejde tohle to dáma. Tohle by vás všechny dostala. Jo, do kriminálu. Čekně na první kurtizánu mě kasperovat. Pojďte, že jde na kde se budem strážit. To je z překopení, ty vole. Erik, to je mi jde. Uhare, Sofie!